Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa z Microsoft Simulatoru. A dneska poletíme z Varny do Prahy. Dneska místo toho, aby jsme letěli do Varny, sice z Ostravy, ale je to do Varny, tak dneska si dáme let do Prahy. A samozřejmě tady z Varny. Dneska poletíme Airbusem 320-200 krásně vizérem. Je to zase let podle vás, takže děkuji, že se zapojete. No, ale my to nebudeme vůbec zdržovat. Zase půjdeme do ACU, AOC menu, Flyinit. Any data request, prostě tohle děláme furt, takže to musí odsejpat. Je to zase init, init request. Tak, flight number máme vizér 26LR. Cost index máme 5 a cruise flight máme 35 000 stop. Dneska koukám, že vítr docela bude zlobit. V 10 tisících bude mít až 26 notů, no což je trošičku hodně, jo, no, to uvidíme. Takže to dneska bude trošku foukat. Tak, krásně se nám to borduje, dneska máme 176 pasažérů, což koukám, že asi na jeden zátah nepůjde, takže musí další autobus přijet. A nebo? Jo, tak nakonec jo. Sice nevím, jak se do jednoho autobusu vešlo 176 lidí, ale dobře, já to řešit nebudu. Dneska koukám, že máme krásně slunečné Bulharsko. To tak asi bejvá, když je září, no, takže bychom měli mít i slunečnou Prahu. Tak uvidíme, to uvidíme. Koukám, že dneska zase nebudeme používat pushback, jelikož se tady asi otočíme. Půjdeme tady na flight plan. From Varna dneska máme runway 09, sit máme Bali 3N. Tak, teď Praha, arrival, ILS 06 a start máme VLMT 4T. No a takovýhle krásně máme approach. Poletíme takhle krásně vedle dráhy, tady se otočíme a potom na final. Tak, QNH máme 10.14. Koukám, že Airbus 220 to vzal jiným způsobem. Každopádně my si tady půjdeme udělat departure rychlosti. Dneska máme V1 140, rotate 142 a V2 146. Flex to temperature 58 stupňů a klapky 2. Tak, nastavíme si tu ještě 350 výšku. Můžeme zapnout fuel pumpy. No a myslím si, že můžeme startovat APU. Tak, APUčko máme nastartovaný, takže můžeme odpojit Choke and Cones a GPU. No a dneska opravdu nebudeme pushbackovat, my pojedeme vlastně tamhle na konec té dráhy, jak tam teď startuje to letadlo, takže tam pojedeme. No a myslím si, že můžeme startovat motory, takže engine mode na start a startujeme engine number 1. Ladies and gentlemen, please observe the cabin crew member closest to you as we are about to demonstrate the safety features of our Airbus A320 aircraft. Thank you. Ladies and gentlemen, welcome aboard our Airbus A320. Please pay attention to illuminated signs and crew instructions including the following safety procedures. The safety card found in your seat pocket contains important information about exit routes, oxygen masks, life jackets, and the brace position. První máme nastartovaný, takže můžeme jít na druhý. Tak a druhý motor máme taky nastartovaný, takže engine mod na normal, vypínáme APU, zapínáme wing light, klapky 2, uděláme rovnou flight control, takže full left, full right,
Full up, full down, full rudder left, full rudder right. Tak, parking brake a parking brake, auto brake na max, speed brake na armed. No a můžeme odbrzdit a jedeme. Tak my vstupujeme na dráhu, zapínáme landing lights, strobe lights na auto, zapínáme runway lights, take off light. Takže můžeme jet, dáme 50%. Stable. Toga. One, rotate. O, to je nějaký živý to letadlo. Sakra. Positive climb rate, gear up. Tak můžeme dát autopilota, klapky 1, můžeme vypnout takeoff lights, runway light. Tak, klapky up. No a tady jsme krásně stáli, tady ne, prosím vás, jo, tady jsme stáli. Krásně jsme se otočili, tady jsme taky jeli, až sem dozadu na dráhu. No a takhle jsme jeli, vzletěli jsme krásně nad Varnou. No a teď letíme směr Praha. No a my krásně letíme, tady krásně výhled nad Bulharsko. No ale my máme 10 000 feetů, což znamená vypínáme landing lights. A klidně můžeme vypnout i seatbelt signs. No a to je pro začátek všechno. Doufám, že se vám líbil. Já vám přeju krásný let a my se uvidíme zase někde před klesáním. Tak zatím.
Tak jo, už se nacházíme před Top of Descentem. Už jsme teda v České republice, možná někde kousek od Brna, něco takovýho. My si tu opět půjdeme udělat approach plán. Tak, QNH máme 10-13, temperature 28 stupňů, krásný. Ani horko, ani zima. Magwind máme 160 stupňů, 11 notů. A finální rychlost máme 142 notů. Tak, zadáme si tu 10 000 stop. Potvrdíme to, zapneme Seedbell Science, ať se lidi už připojí. Tohle co to meleš, ty vole? Teda připojí, připoutají. No, let proběhl v pohodě, žádný turbulence jsme vesměs neměli. Letíme tak nějak hodinku a půl, no. Uvidíme, zkusíme dneska dát opět nějaký dobrý landing. Já vím, že s 320 mi to jde. Uvidíme, nechme se překvapit. Každopádně vám přeju krásný klesání. My se opět uvidíme zase někde dole. Tak zatím. Tak jo, já vás tu vítám zpátky, konečně na finalu. Letíme trošičku rychle, proto máme full speed breaky. Doufám, že to teda ubrzdíme, ty jo. Doufám. Každopádně, no, vítr máme docela silný, ty jo. To docela není dobrý. Každopádně flaps 2. Musíme dát gear down už, protože jsme kousek a letíme moc rychle, takže musíme pomoct si tím kolečkama. Flaps 3 a flaps full speed brake armed. Tak, všechno je v pohodě, letíme tak, jak máme snad. Tak jo, vypínáme autopilota, jdeme přistát docela s vítrem. Zkusíme to. 100. Flight slow. 40, 30, 20, retard. Touchdown, reverse. Tak, reverse pryč a my můžeme jet tady z dráhy. Tak, my můžeme zvednout klapky, dát speed breaky pryč, vypneme landing lights, runway lights, zapneme taxi light, zapneme APU. No a teď k tomu mýmu landingu, no co vám budu povídat. Byla to katastrofa, když tady řeknu, že to je díky těm lagům neskutečným a díky tomu vítru, co jsme dneska měli, tak je to i pravda. Tak zaparkujeme to takhle krásně, sem parking brake set, APUčko máme nastartovaný, takže engine 2, 1, vypneme. Tak připojíme GPU, můžeme zapnout externí napájení, vypneme APUčko, vypneme navigation logo light, wing lights, beacon lights a seatbelt signs, vypneme všechny IRSka, všechny fuel pumpy. No dáme panové a vítejte v Praze. Tak a proč vypadal nějak takto, vypadal by líp, ale prostě Fénix je Fénix a dál bych to asi už nerozebíral prostě. Dneska opět landing jsme měli minus 411, což je ano tvrdý, ale prostě když se vám to seká, máte náročnou scenérku, plus ještě k tomu vítr,
není to úplně ideální. Já přemýšlím, že si, když poletím z Prahy nebo do Prahy, tak si dám medium grafiku, aby se mi to tolik neseklo, jelikož to je fakt extrémní. No a tady jsme krásně odbočili, jak jsem očekával, a hned tady jsme zaparkovali. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. I přes ty komplikace při landingu si myslím, že to tak nějak šlo. No a dejte mi tu like, odběr, připojte se na náš Discord, který je dole v popisku. A taky bych chtěl poděkovat všem členům tohle kanálu, speciálně FlyOndrovi, za jeho neskutečnou podporu. A my se uvidíme u dalšího videa. Tak zatím, čus.